Já vás všechny srdečně zdravím u nového videa a já tady mám nachystané barvičky kamily a chystám se začít jednorožce. Ještě teda vybírám, kterou zelenou zvolím, ale vidím to spíše na tuto, každopádně uvidím. Chtěla bych udělat jednoho menšího jednorožce jako maličký dárek, takovou malou pozornost, tak uvidím, jak se mi podaří, protože jsem ho ještě nikdy neháčkovala a doufám, že bude vypadat hezky. Tak já jsem se do toho pustila a uháčkovala jsem už jednorožčí hlavičku. Zvolila jsem nakonec tu malinko světlejší, ale vyřvanější zelenou a musím vám říct, že jsem se zamilovala už teď na začátku. Tak já se tady hlásím s hotovým jednorožcem, který je opravdu, ale opravdu prťavoučký. Nakonec jsem se teda rozhodla nevyužívat návodu, který jsem našla, protože se mi ten návod nezamlouval, nevypadalo to moc hezky, proto jsem to teda pojala po svém. Má takhle krásně roh do špičky, upletla se mu barevný copánek a základní barva je zelená, protože její budoucí majitelka má ráda právě zelenou barvičku. No a co by to byl jednorožec bez barevného copánku, že jo, a zlatého rohu. Bohužel tady momentálně starletu u sebe nemám, takže jsem musela využít zásoby, které tady po ruce jsou, což byla tady tahle krásná žlutá barvička. Příze opět kamila, háček 2,5, návod bych ráda zpracovala, možná ho se píšu i pro vás, minimálně pro sebe, ale určitě ano, určitě to není můj poslední jednorožec, kterého jsem kdy takhle malinkýho udělala. Moc se mi to líbí třeba i jako varianta právě k tomu velkému jednorožci, který v podstatě byl i velice oblíbený. V poslední době jsem jich pár vlastně háčkovala, takže kdo jste koukali na videa zpátky, tak určitě víte, jak vypadaly. Vypadaly hodně stejně, hodně podobně, akorát v mnohem větší velikosti. Tohle je tak 1/3, takže kdo jste háčkovali unicorna jednorožce podle Svitodity Art, tak tady tenhle je tak o 2/3 menší, takže je tak 1/3, tak je to opravdu pidí mídí miminko jednorožcí a já teda doufám, že udělá radost, protože ho háčkuju jako takové malé překvapení pro jednu kamarádku, která miluje jednorožce a máme se právě vidět tento týden, takže jsem si říkala, že by to bylo fajn, kdyby se jí takhle mohla potěšit něčím, co ona má opravdu ráda. Tak já jsem si tady nachystala klubíčka kamily, ze které budu dělat další žirafku, bude taková bílo-mint a klasicky vlastně béžovou na čumáček dám, kopítka teda mintová a zbytek bude bílý na přání. Klasicky tady mám kamilu a kdybyste chtěli vědět, jaké číslo barvy je tady ta mint, tak je to 8134. Je to moc pěkná mint barva. Mám tuhle stejnou, ještě v hodně podobné, akorát malinko tmavší. Musím říct, že se mi taky moc líbí a to je teda číslo 8135, takže je to vlastně o jednu výš. No a včera už jsem předala toho malinkého jednorožce a jednorožec se líbil, takže jsem strašně za to ráda a mám z toho opravdu radost, protože jsem se malinko bála, jestli jsem se barevně trefila, ale trefila jsem se úplně perfektně. No a chci teda sepsat i ten návod a ještě si teda rozmyslím, jestli ho pustím do světa a jestli ho pustím do světa, tak jakým způsobem, jestli třeba ten návod nebude náhodou třeba spoplatněný, ale to se ještě rozmyslím a uvidím a musím hlavně ten návod řádně otestovat, sepsat, nafotit a upravit, takže určitě je to prostě práce na nějakou dobu a vzhledem k tomu, že tady teda chystám poslední zakázku, tak to vypadá, že bych to třeba stihla možná do konce prázdnin, ale uvidíme, jak se teda rozhodnu, přece jenom jak už někdy pustíte něco do světa, tak už to nikdy zpět nevezmete a už nebudete mít něco jedinečného, takže asi tak. No. Ještě jsem vám chtěla ukázat jednu takovou věc,
která mě teď tak napadla. Často se na facebookových skupinách vedou diskuze o tom, zda s doping dělat deku či ne. A hodně se tam objevují dotazy, jak deka vypadá po několika praních, jak o ní pečovat, jaká byla spotřeba. Jsem dělala tady tuhle duhovou deku. A padlo mi teda na ní asi něco kolem 20 klubíček, takže každý ten pruh je z jednoho. A tuhle deku mám právě víc jak rok, je to zhruba rok a měsíc. A je teda pravidelně používaná, já ji teda ráda používám i v létě, protože je prostě hvoučka a je fajn. I když chápu, že prostě polyester není úplně jako fajn materiál, tak já zase jako úplně to neřeším. Že máte spoustu chlupatých dek, které se normálně používají a jsou prostě z té stejného materiálu. A je několikrát praná a myslím si, že je stále moc hezká. Peru ji teda na 30 stupňů normálně v pračce, nedávám ji teda do sušičky, ale vždycky to hodím ven na šňůru. Je vidět, že prostě ne každá dolpina je stejná, třeba tahle ta fialková. Je vidět, že jako tato odnesla třeba víc než ta fialová světle vedlení, jo, ale pak se třeba mrknete tady na ty růžové a ty jsou prostě naprosto v pohodě, takže zase je to kus od kusu ta dolphin, ale já si myslím, že zrovna tahle deka vypadá opravdu moc hezky, je u nás hrozně oblíbená a různě si jako střídáme, půjčujeme a podobně, takže určitě se chystám do budoucna dělat ještě jednu, nějakou opravdu větší, ještě tady tahle má zhruba 1 na 1,50 m, protože mně to takhle stačí, já měřím 1,60 m, takže je to úplně naprosto v pohodě tady tohle, tady tahle velikost, ale prostě ne všichni pod ní třeba vlezou a zase bych si třeba přála mít i jednu nějakou větší, kde se na spodní vleze mnohem víc, takže tak. Tak já jsem se do toho pomalu, ale jistě pustila, stihla jsem uháčkovat uši a rušky, než mi doprala pračka, takže jsem fíčela pračku pověsit. A teď teda se jdu vrhnout na čumák a uvidíme, kolik to stihnu, protože mě ještě čeká jít udělat opět, takže uvidíme, to stihnu, ale přece to nejsou závody, jde spíš o takovou momentální zábavu, protože čekám, mám takové prodlevy mezi různýma činnostma a tak, tak se na to upřímně docela těším a vrhám. A zároveň teda přítel pracuje na sestříhání videí, které jste ještě neviděli. A jsme totiž pořád pozadu ve videích, protože jak jsme byli na dovolené, tak se vlastně video nestříhalo. No a nestihla se ten sklus v podstatě furt ještě dohnat, takže ho doháníme teď postupně a myslím si, že snad už tady tohle uvidíte prostě aktuálně. No. Tak je večer, já jsem si tady sedla pod deku k televizi a jdu zkusit pokračovat trošičku v háčkování. Mám tady rozdělanou hlavičku žirafy. Dodělala jsem teda uši, rušky, čumáček, takže to je zatím vše, co mám hotové. No a uvidíme, co se mi ještě teďkom za večer podaří udělat. Chystali jsme teďkom nějaké mňamky do blůdky a podobně. A šli jsme se teďkom malinko odpočinout, přítel si tady zapl nějakou hru. Já tady vytahuji háčkování a možná ještě večer se zase znova půjdeme podívat na padající Perseidy, protože včera jsme koukali a padaly moc hezky, takže třeba dneska uvidíme zase nějaké a bude to fajn. A jinak jsem celkem unavená, protože jsme je včera do noci pozorovali a pak jsme ráno vstávali, tak to nebylo úplně fajn. A jsem momentálně vyšťavená, ale i tak jdu zkusit udělat pár řad a když to nepůjde, tak prostě odpadnu. Tak já jsem včera večer ještě před spaním trošičku háčkovala a nakonec jsem vydržela háčkovat celou hlavu a tělo. Pro výplň už se mi jít nechtělo, takže jsem to vlastně utnula v bodě, kdy to mám vlastně vycpávat, jinak do té doby jsem vlastně nevycpávala, takže to budu dělat až teďkom. No ale uvidím, jestli se mi to dneska podaří, protože dneska budeme mít trošičku takový jiný den. Chtěli bychom, máme tady pozvaných pár kamarádů, takže uvidíme, jestli se vůbec něco povede, ale to vůbec přece nevadí, že jo, každý den
člověk nemusí nutně háčkovat a je to fajn odpočinek hlavně zejména pro ruce, což uvítá každá ruka určitě od háčkařky velice ráda. No a ale co bych jako ráda, tak bych to ráda jako vyspala a ráda bych to jako uzavřela, abych měla vlastně nachystaný aspoň tady toto. No a nohy a ruce, ty už se dodělají potom, že jo, kdykoliv prostě, jak bude chvilka a tak, to jsou poměrně rychlé věci. A takové ty detaily, ty už se potom prostě propracujou, jak to půjde. Ale to je tak jako můj dnešní cíl, doháčkovat tady ten spodek a vyplnit to. Tak jsem zvědavá, jak se mi to podaří. Takže já jsem pokročila a našila jsem teda růžky, ouška, čumáček, uháčkovala jsem ruce. To bylo vlastně navíc ty ruce, co jsem udělala, ty jsem uháčkované dopředu neměla, takže krom toho, že jsem chtěla dodělat ten spodek, tak jsem zvládla ty ručky i dokončit. Vyšila jsem detaily, tedy na obličeji, na čumáčku, klasicky. Teďkom bych se chtěla teda vrhnout na nohy a až ty nohy udělám, tak chci udělat tu hřívu a budu tentokrát vyšívat i to jméno, který jsem teďkom už zase další dobu nevyšívala. Akorát tady u sebe nemám žádnou nitku na vyšití, takže nevím, jestli to stihnu udělat v rámci ještě této chvíle. No ale dneska si myslím, že už teda končím, jestli možná třeba stihnu kousek nohy, tak uvidíme. A jinak tohle je zatím poslední zakázka, kterou mám, protože už jsem si žádnou jinou nenabírala, vzhledem tomu, že mi budou pomalu končit prázdniny a se budu vrátit zpět do školy, tak nevím, kolik toho budu stíhat, takže tohle je poslední a teď budu spíš háčkovat tak jako do foroty, na prodej k Vánocům a podobně, aby prostě jsem měla něco v zásobě, kdyby se třeba sem tam zase někdo ozval, abych úplně všechny nemusela odmítat a mohla třeba nabídnout něco hotového. Takže na to se teda chystám teďkom v budoucích dnech a chystám se sepsat ten návod na toho malinkatýho jednorožce.